Vítám všechny diváky u tohohle tutoriálu, moje jméno je Book. Tohle bude takový rychlý tutoriál, nebude to nic extra dlouhý. To bude tutoriál na 3 minuty. V dnešním tutoriálu si ukážeme, jak vlastně v animaci, nebo kdekoliv jinde, pomocí triggeru použít nějaký kouzlo u nějaký jednotky. Někdo z vás mi psal, že prostě nevíte, jak v animačce udělat, aby třeba Arcimav vyvolal elementála nebo tak něco. Je to velmi jednoduchý, proto to bude krátký tutoriál. Vytvoříme si nějaký trigger, který je pojmenem trigger, protože nevím, co tam zrovna dát jinýho. A do činností dáme jednotka, vyskrolujeme to dolů. A teď si můžeme vybrat. První je issue order targeting unit. A místo zautočit, tady můžeme zvolit nějaký to kouzlo, který vy chcete použít, takže tady vidíte, že kněz lidí udělá nějaký vnitřní plamen, kněz lidí udělá rozptyl, uzdrav, tady má orský šamán, smrtonožka, neutrální sežrat, vyléčit, takže tady se snažíte to vybrat, tady to seznamu, co právě vy potřebujete, ale tohle co spěli jenom pouze na určitou jednotku, kterou chcete. Takže vidíte třeba budíčka, renovace a musíte určit, kdo to bude dělat a komu. To by znělo trošku divně. To je jedno, žádný dvoj smysly. No, tady máme potom targeting point, který samozřejmě se tady taky nastavit. A to jsou takový ty, co se umístí někam na mapu. Takže léčebná péče, zemětřesení, rázová vlna, měl by tady být i někde zmiňovaný Blizzard od toho Arcimága, nevím jestli. Je tady Arcimák lidí, Blizzard zrovna tady. Zvolíte si, na jaká, co, takže zvolíte si třeba Blizzard, tady dáme nějakého týpka. Co tady je, jo. A jo, tady na mě to pípá. Zvolíme si oblast, tak. A dáme tuhle tu oblast. A teď nám to vlastně udělá, jo, ještě tady unit dáme, je. Tak, a teď nám to vlastně udělá po nějaký době, dáme tam třeba po nějaký době, to je jedno. Čas, po 3 vteřinách. Takže po 3 vteřinách nám to vlastně udělá, že Arcimák tenhle ten spustí Blizzard se do tohohle místa, kam jsme si dali tu oblast, ten region. A ještě tady je poslední. Zase jednotka. A teď mi právě někdo volá na Skype, takže musí počkat. Má smůlu. Issue order targeting destructible. Ty můžeme těžit, že my nechcem těžit. Takže tady máme stromovci, můžu sníst strom. A horský obr, třeba váleční ký. A tady jaký ještě 3 příkazy jsou navíc. Takže tohle by bylo všecko z tohle mini tutoriálku, protože ono vysvětlovat to v komentáři taky není nejlepší, ale třeba se někomu může hodit, tak když to ukážu rovnou přímo, tak je to lepší pro vás, líp to pochopíte. Tak řekl jsem, že to bude tutoriál na 3 minuty, už přesahuju 3 minuty, ale už nevím, co bych se jiného dal do tohoto tutoriálu. Samozřejmě pište pod video nějaký komentáře, co chcete za další tutoriály. Že pokud nebudou nápady na tutoriály, tak ta série bude ukončená úplně kaput. Takže pokud napíšete co mám za tutoriál, tak další díly už nebudou a bude to ukončený. Znova říkám, vlastní spely, vlastní kouzla a umělou inteligenci neumím. Ne, takže nebudu tutoriály na to. Možná potom, až to naučím. Až budu mít chuť se to učit. Teď na to nemám chuť, nepotřebuji to umět, tak to zatím nebude. Takže nepište mi o tyhle 3 věci, vlastně o 2, protože tam to je vlastně vlastní spely, vlastní ty kouzla, to je jedno to samý, takže nezapomeňte na naše webové stránky Facebook nebo Twitter a uvidíme se u dalšího videa, takže s tím zdar.